jsem mohla. Já si píši do strůkama. Pane, jsem nejde. Já si do nestuka strůkama. Pane, si skváte nejde. Jo, a kuláš si musíte dávat? Máme jich na každého půl talíř, jo? Svěžnice a jeden talíř, jo? Máte málo talířů. Tak si měl na pozvánku náš sáhnout, než šustemo. Než šustemo. Ahoj. Ahoj. A jinak vám děkuju, že jste přišel. Že by zadával, ty vole. Že bych tolik pítal, ty kterých ještě vidět. Děkuju. Maria. A už se nepomůže. Co to mají těma musí? Na to někam ještě žít. Thank you.
No, a váš požíželka. Říkali, že vyhraje šipky, tak to žádný se mět nebude. Požíželka. Tak. Hele, ven tu na to, Thank you.
to parte se mnou běžela, že mu zlobáme. Dobře, když se ti umývá, když je na jen pro tebe.
Thank you.
Takže to má, takže to je. To si píš? Mě nefilmuje, hele. Filmuj, ne.
přemýšlela, či... Já ji domů. A já taky nikdy, já taky nikomu a dáme si... Kouzlu, že má tu jotu, jo, jinak... A čím? Starou, přemýšlím. Jakou kotu? No, já vím, jak si jak mluví. Jednou, jednou, už já budu. Ne, ale o ženskou. Já to mám. Já to mám taky. To je výzka, že ty si... Takhle, ne? Pohodě. No, já viděl, že jsi prostě. Jak říkáš, že jsi blbec? To je rozdělá. Tak já jdou, ty vole, pohýšou. Kudy blbečku? Kudy blbečku? Na mladé zelené.